Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme tyčinky s pufovanou kinou. Stačí na to jenom pár ingrediencí, všechny jsou skvělý, zdravý, výborný a já doufám, že se vám recept moc bude líbit. Vznikl v rámci spolupráce s DM Drogery z jejich výrobky značky DM Bio. Jdeme se pustit do nich. Začneme tím, že si připravíme datlovou pastu. Datle si rozmixujeme v mixéru společně s vlažnější vodou a pokud nemáte mixér výkonný nebo máte jenom tyčový, tak doporučuji ty datle předem namočit do vody a potom je rozmixovat. Oni změknou a bude vám to lépe i úplně obyčejným mixérem. Datlovou pastu vydlabeme z mixéru a přidáme k ní mandlovou pomazánku. Můžete použít i jinou, jestli máte doma nějakou rozdělanou nebo oblíbenou, ale teda tato vyloženě mě tam ještě připomínala nějaký marcipán, protože je opravdu výborná. Přidáme špetku soli, protože tak každý desert krásně zvýrazní a promícháme. Tím, že ty datle byly mixovaný a ještě s tou vlažnější vodou, tak to jde krásně opravdu rozetřít na takovou jemnou pastu. Potom do směsi přisypeme oříšky, můžete použít jakýkoliv vaše oblíbený, anebo takhle přímo směs nasypat na vlastně celý pytlík, takže jsem to nemusela ani nějak odvažovat. Potom taky přidáme pufovanou kinou, která je skvělá i třeba na různý kaše, do jogurtu a tak, abyste věděli co, když tak s tím zbytkem. A celou směs promícháme. Snažte se opravdu důkladně, aby se ty datle s tím máslem dostaly úplně všude a ta směs pak opravdu nádherně držela u sebe a nikde se nedrolila. Vezmeme si nějaký pekáček a já doporučuji se ho vyslat pečícím papírem, ideálně takhle dvojitě, jak to mám já, aby se vám to z toho pak takhle hezky dalo vyndat a zbytečně jste si to třeba neponičili. Já jsem ještě použila kancelářský takový svorky na stěny, aby mi ten papír nikam neujížděl, takže to je jenom takovej jednoduchý tip. Celou směs si přemístíme do pekáče a opravdu důkladně zatlačíme, aby to bylo rovnoměrný a aby tam nikde nebyly žádný volný místa. Takhle připravené to dáme alespoň na hodinu chladit do lednice a po té hodině si rozpustíme celou tabulku hořké čokolády, kterou můžeme zjemnit lžící té mandlové pomazánky. Ono to bude nejenom jemnější, ale bude se to pak i trošku lépe krájet a ta čokoláda nebude tolik praskat. Takže to rozpustíme, nemusíte to ani extra zahřívat, stačí opravdu neustále míchat, aby ta čokoláda byla rozpuštěna, ale nemusí být zbytečně horká. Rozpuštěnou čokoládu to pak celé polijeme, rozetřeme do všech krajů, opět nějak rovnoměrně a necháme zase alespoň hodinu tuhnout v ledničce. Potom už stačí jenom tyčinky nakrájet. Pokud vám záleží na tom, abyste to měli rovnoměrně, tak doporučuji vždycky dělat z půlky půlku, pak když tak z té části třeba třetiny, abyste si to měli šanci trošku odměřit. A pokud nechcete, aby vám čokoláda popraskala, namočte si vždycky ten nůž do horké vody, otřete a potom s ním krájejte. Ta čokoláda tolik nepraskala, ale přece jen chce to ostrý nůž. Doufám, že se vám recept líbil, moc se těším na vaše výsledky, mějte se krásně a zase příště, ahoj.